říkají mi jezdec z neznáma a objevují se vždy tam, kde je nezapotřebí. To je můj úděl od dob dávno minulých. Jsem rytířem práva a spravedlnosti, bojující proti zlu a bezpráví, ať již vychází z lidského srdce či samotných temnot. Tak tomu bylo i leta páně 1425, kdy mě přivolal nářek a prolitá krev na panství knížete Lotara. Kraj tam sužovali přízraky se zahalenou tváří, vedené černým rytířem, mužem tak krutým a krvežíznivým, že si nikdo nebyl jist, zdali je člověk nebo démon. Lotarovu zem si vybral snad proto, že zdejší pán byl i s rytířstvem na křížové výpravě. Po dobu jeho nepřítomnosti zemi spravovala jeho drahá choť, kněžna Leonida, která mohla takovým zloduchům jen těžko odolávat. Potřebuji ještě další dva. Další dva? Nějaký siláky, víš? A já přesně vidím tamhle. Kouzelník se sklíčkama na očích, to by se to bude líbit. No pojď, neboj se ničeho. Ten, to bude silák. Jo, paráda. Neboj se ničeho, pojď. Tak, sklíče, vybral jsem dobře, co říkáš? Já jsem vybral ještě. No pojď. Bude válečník. Tenhle nějaký vysoký. Když tak ho použijeme, jako by se bát nemusíš, je moc hodný. Se na něj podívej. Vypadá, že jsi zatý. A nyní první a velmi důležitá otázka. Vidíš ten hrad? Nevidím. Dej mu to na hlavu. Tak co teď? Vidím. Výborně, ten je bystrý, co? Udělá přilba. Tak, mladíku, vysvětli mu to, jak se to dělá. Dobrá. Zavím mu základní postoj, abych měl dobrý rozběh. Odeš mi to. Vystanu vnímat jakékoliv nebezpečí. Tak mi doneseš. Odplačím svůj půdce ve záchovy. A jdu do toho! Pane jezdec! Co, kde? A místa, rychle! Odnes to, že vzdělej! Připravíme léčku! Léčku, strýče! Ano! Dělejte! Ať nás nevidíme! A místa, rychle! Ano! Já byste nás prozradili potichu.
Můj příběh, o který se chci s vámi podělit, začal jednoho podvečera, kdy krajem projížděl mladý panoš Richard z rodu chudých, ale spravedlivý. Doba, o které hovořím, nepřála slabý. Nestačilo pouze mít v těle čest a být spravedlivý. Často v zájmu pravdy nestačila ani síla svalů a statečnost. Nic u sebe nemá, boty jsou taky k ničemu. Co s tím? Výrobče, ano? Za to, že jsi tak čestně uvedně bojoval. To jsem bojoval? Spíš ho poprvé. Opravdu, strýče, děkuji. Na to jsem se těšil. A já se budu koukat. Tak, tady. Si. Můžu si tady sednout. Tak zbraň mám. Co potřebuju dál? Špalek! Náhodou špalek, nevezeš si, chlape? Jasně, pane, vidím, se povozím tak jeden, dva. A? Každé kapse jeden. A? A dneska jsem je zrovna koukal, nechal doma. Je, to je hrozný. Nepřipravený na vlastní popravu, vidíte, jak to chodí? A co vy, taková početná vesnice? Jaký špakel, špalek, nebyl by? Ne? A co je tohle, ty lhářko? To není špalek. Je to strašně malý, to musí být špakel. Neboj se. Jen se uvolní. Tak. Můžu začít, sviče? No, už se nemůžu dočkat. Tak jo. Klid, prosím. Nervózní, moje první poprava. No, moje poslední, tak se naděláme. Tak, tři, dva, jedna. Co blbneš? Co? Tak, aby jsme tady byli do zítra, to není Vysočina. A jak, sviče? Musíš seknout. Tohle mi nedělejte, já jsem se z toho málem... Seknul, ne? Když budu celý od krve. No, to nepředužovat, tak můžu, ho? Nesmysl to vyzkoušet, ne, nečisto, my jsme neměli komplikaci. Můžu? No, musíš si ale napřát, no. Jako víc? Bože můj, to mě nejvíc. Jako úplně? Ano, to je správně. Jo, to je správně, svůj večík, to zavříš. Dělej, to je správně. Neboj se, Kira, rychle, pojď sem. Děkuju, s tebe něco bude. Jelita, děkuju, že jsi toho nechali vzít ven. To je rychlej, pane, to je rychlej. Co si ho nechal? Tak pojď. Tak a tu máš. Já zabiju.